Tak tady máme na testování nový Cambium Saver Petzl Naža. O celkové délce 1,5 metru. Cambium Saver má možnost nastavení délky pomocí tady těch kapes, do které se vsune tady ta masivní část s kladkou. Na první dojem je to hrozně příjemná záležitost, protože tady to tělo je opravdu robustní, masivní kus duralu a je to velmi příjemný pro stahování a taky na to má člověk dobrý pocit bezpečí. Stahuje se to přes tuhle karabinku, kam se snadno vloží lano, které má na konci kuličku, klasika. A pokud si všimnete tady toho otvoru, tady toho očka, tak to slouží ke kontrolovanému spouštění Cambium Saveru a to si ukážeme za chvíli. Tak nám to hezky kontrolovaně Jindřich spouští přes lanko. A je to.